Tak, tak jo, můžem. Tak už mi týden začíná, sedím tu pevně při tom relaxovaně, půl hodiny se nehýbám a v Jána mudře mám spojený dlaně, abych nevyšel z fokusu. No i složený v lotusu, než myšlenky mě dohoní, kdo si na zvonek zazvoní. Kalhoty vykasány a projíždí masány od krku až po boky, prodýchám všechny laloky. Potom v přítomném momentu vášnivě hltám polentu. Zbytek ne takhle malinký, učí se smírat bylinky. S přírodou v klidu a míru, stolice barvy salátu, už jsem tu pod sebou vyseděl díru, oči mají pevný zázemí, metr přede mnou na zemi, já se však jimi nedívám. Obvykle usínám. Proč bych tu cestu do duše hledal skrz kila moruše, že jsem se místo sezení dál radši na modlení. Snad se tu v tom martýriu v sobotu aspoň opiju, v neděli místo za senu naložím se do bazénu. Ježíš, to je tak pěkný.